Tak jo, já vás tady vítám u jeho prvního dílu na Minecraft, se pletu, na SGčkách multiplayer, hrajeme Bed Wars a jsem tady s Yellowbearem a Paddington, čili máte sem. Čau, jej, a ty si jdeš Jirka. Jo, já vím. Já to nedělám. já rád seru bronz. Jsi v tom, no. No, já seru rád bronz. Já jdu zásadní věc, jo. Yes, už jsme u Ironu, chlapi. Jo. Takže. Jo. Vykřičník. 8 bronz. Tohle je bronz. Mám toho 23, takže můžu. Jo, tohle. Co tady ještě máme? Tady je všechno moc drahý. Motilda, vole. No. Tak jo, já jdu na střed, máte si vepřed to tady. Co to je? Tohle třeba. Víkej? Jo, jo. Neútok. Lepší je mít teda pickaxe. Tam on mi sebral můj gold, to se smí? Ne, nesmí. Teď koukej, teď se pokusím udělat taktiku podkopávání. Okay. No je nahoře, ten hajzl. What the fuck? Tak to pozor. Co se stalo právě teď? Jo, on spadl. Jo, jako něco z toho, jo. Já tady teda bojuju trochu. Já bojuju s Greenem. Jo, si země, No ty prdele, já tu svůj děbu. A sorry, že ti mluvím do videu zprostě, ale... Co, já taky mluvím zprostě. A to někomu vadí, jako? Co to je? Stejně se na mě koukají jenom ti, co jsou ve škole, kurva. Tak jenom hobby a jdeme na další hru. Pojďte. Ok. Vy se mi strašně sekáte. Bed Wars 75. Takže... Já bych šel taky na něco jiného než Bed Wars. Kolikátka, že? Ale sorry, se nedá poslouchat, jak ty vole, ale to, a vždycky mě to tak divně musí. Právě. WTF? A Mates to podle mě típnul. Ne, netípnul, ale já jsem mu divím, že to nejde. Kámo, slyšíte mě? Kluci, slyšíte mě? Jo. Dobrý, tak to je v poho. Tak. Teď jsou všechny plný. Já teď hraju na jakým, vole. Ani nevím na jakým. Ale teď budu hrát chvíli sám, no. Jo, tak... To Čína zase, nebo co? Nevím, tam třeba... Nevím, co to bylo ani za mapu. Takže... Jo, budu to komentovat, vy můžete komentovat vaši hru, jo. A diváci si budou představovat, jaká je asi situace, jo. Aha, je to típlej. Je to típlej, aha. To je jedno. A to mě na tom sere nejvíc, že oni to típnou vždycky a ani mi nic neoznámějí, vole. To třeba típnou. To mě to sere nejvíc na nich, že oni to vždycky na Skypeu típnou, ani se neoznámějí, vole. Tak je,
Můžeme si koupit nějaký blbosti, za chvíli asi budu končit. A natočím možná další video, teď nevím. Doufám, že tady to video vydám. Protože jako... Mohl bych taky čekat. Dáme trolling. No tak, trolling. Já chci trolling. Au! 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 Já jsem v redu. Ale bro, teda irony. Proč bych si bral bronz? Tady to je menší střed. Tady jsou dva středy. Yellow, jo, my jsme red, tak to je v pohodě. Tak tady té hře asi skončíme. Co to tady kurva udělal? To je hajzl, vole. Vidíte to? Co tady kurva udělal? To jak se ho podkopal. Hele, vidíte to? YouTube. Je to YouTube! Je to YouTube! Vidíte? YouTube. Jo? YouTube. Report, jaký zase report, vole? Zase kdo vole chce ty vole tady reportovat. Maria, ani nemá důvod! Jaký důvod, sakra zase? Nevím. Jaký důvod? Cake. Cakey sly, vole. Tak, Minon, Minimum, Grapple, Gravit Grenade, Enderpella, Matilda, Lucky Block. Já chci Lucky Block. Lucky Block. Yes, boom, BAU, level 3. A kolik stojí sheep? 1 gold. No to, jo, mám to infinity, yes! Stačí mi jenom 1 sheep. Dám si vole dort. Nom. Děkuju. Tak, celý dort jsem si žral. Může mít. Tak, může mít. Můžu si koupit... Aha, oni teď hrajou do Forest. Tak. Teď speciál. Lucky Block. Boom. Moje. Barbadas. Tak jo, se počkat 5 sekund. A kdybych přestal prostě mluvit a skončil part, tak je ten další díl, jo? Budu pokračovat tam, kde jsem skončil. Jo? Jo. Ne. Škoda. No. Bude výbnout za to, asi ukončím. Koukejte. To je útok rovnou, ne? Pořádný, ne, pořádný rovnou, tak. Tak, dáně. To si ze mě děláš srandu! Ono si, že... Yes! Ještě stačí eliminovat a vyhráli jsme, kámo. Teda, diváci. Stačí jenom eliminovat. Stačí pouze eliminace. A je to. Já se nahlásím, až budeme skoro eliminovaný, jo?